Zdar, tady Staroida. Dneska si povíme, jak ta zlá Evropská unie chce pod záminkou boje s terorismem zavést cenzuru na internetu. To byla nadsázka pro ty, co to nepochopili, jo? Tak jdem na to. Tak jdem na to, točím to podruhý, už jsem za Boleslaví, protože celou dobu, když jedu z Prahy, tak mě svítí tady zleva sluníčko a to v minulém videu byl trochu fail, že jsem pak tahoval kontrast a stejně, když se na to někdo dívá, tak mu to vypaluje oči, takže tak. Byl jsem asi v půlce videa, takže to řeknu celý znova, protože se mi to nechce sestříhávat. Hele, já už mám totiž asi novou takovou inspiraci na takový trochu nečekaný videa, na různý takový společenský témata. Je to kolega v práci, Rudo, jestli se díváš, tak zdravím. Ten mě namotivoval k tomu videu na Snowflake Generation teďka a i k tomuhle videu, protože se začal tam rozčilovat vedle mě, že Evropská komise, že prostě podlehla nějakému tlaku lobbystů a zavádí prostě něco, co úplně jakoby rozvrátí internetový hostingy a tak. A že prostě to je hrozný, jak to takhle funguje, jakoby ta demokracie, že prostě nějaký lobbystický skupiny takhle něco udělají. Jo. Jde o to, že Evropská komise, zlá Evropská komise, připravila nařízení, který vlastně zavádí nějaký pravidla pro poskytovatele hostingu a tak, ohledně obsahu, který propaguje terorismus. Nařízení Evropské komise je věc, kterou když schválej, tak to přímo je platný v celé Evropské unii, že se to nemusí nějak transponovat a jakoby nějak předělávat do české legislativy. Takže proto, když ho vydávají, tak je ve všech jazycích Evropské unie třeba. To jsem v té první verzi neřekl. A o co teda konkrétně jde, jo? Jakmile se objeví obsah, který obsahuje propagaci terorismu, což tam je vysvětlený. Střih, já se zapojím nabíječku. Tak, připojeno, super. Když se objeví teda obsah propagující terorismus, což tam je definovaný, co to přesně znamená, tak když se někde takhle objeví, tak poskytovatel toho serveru nebo hostingu, kde to se objevilo, tak má povinnost to do hodiny smazat. To je jedna věc. Druhá věc je, že všichni tyhle poskytovatelé mají povinnost proaktivně... Ty vole, že nebude sem svítit sluníčko. Já za chvilku zatočím, tak snad dobrý. Co neposer, vole. Jsem měl 90, co bude. Nevím, kde jsem skončil, dobrý. Druhá povinnost je, že tyhle poskytovatelé mají povinnost proaktivně vlastně tenhle obsah řešit a bránit tomu, aby se tam objevoval a mazat ho a když se smaže, aby se znovu neobjevil, jo. Že to mají takhle dělat, nasadit nějaký automatický filtry a tak. A zároveň tam je definovaný, že vznikne nějaký úřad, který to bude kontrolovat, jestli to všichni správně plnějí a tak. Takže viditelně to zní dost strašidelně, že jo. Byl to článek na Lupa.cz, který mi pak kolega přeposlal, z kterého jsem čerpal. A já jsem to psal pak i po ten článek, a jelikož je v popisku odkaz, tak si tam ten můj komentář můžete přečíst a vlajkovat ho. Protože ten článek, prostě klasicky ty média, jak dneska fungují blbě, že prostě do půlky je správně a z půlky je špatně, respektive tam to píše nesprávně a úplně to vyvolá tenhle dojem, jak je to úplně dementní nařízení. Protože to tam není popsaný prostě správně, že jo. A hned se to objeví pak v těch komentářích, že lidi začnou na to nadávat. A jedna z těch věcí, je tam víc problémů, na který oni nadávají a já se po těchto problémů odpíchnu, abych popsal, o čem to přesně všechno je. Protože tam jsou takový tři hlavní problémy, které se tam dají vyčíst z toho příběhu, co jsem vám řekl. Ten první, jakoby největší asi, nebo největší, to je jedno, je, že to je technicky nerealizovatelný. Jo. Za prvý to, že někdo nahlásí ten obsah a oni to mají do hodiny smazat. Co se dá představit, že když teda mi to někdo nahlásí, tak já to asi jako můžu smazat, že jo? Ale standardně prostě takové procesy třeba ve větších firmách, tak trvají nějakou dobu, jo? Třeba hodně den nebo tak, jo? Že to musí projít přes nějaké schvalování, nebo to maže někdo, kdo má zrovna ten den dovolenou. Jo? Hodina je prostě úplně strašně drsný jako termín. Ale to by se ještě jakoby nějak asi dalo. Jo? Druhá věc je, ale to proaktivní, že ty firmy mají bránit tomu, aby se tam ten obsah objevoval. Jo? A to je prostě úplný, to už je psycho, protože vlastně to vyžaduje nasazení nějakých automatických filtrů, nějaký umělý inteligence, která prostě bude tohle nějak skenovat. A to jsou věci, které zavádí Google a YouTube
a nějaký malý poskytovatel si tohle nemůže vůbec zvolit, jo. Takže to je, tohle je dost šílený. Druhý problém, co tam je, je ta, to přenášení odpovědností, že vlastně stát má nějaký problém s terorismem, který napíše nějaký autor, napíše článek, stát s tím má problém a nutí ty poskytovatele, aby to za ně řešili. To je to samé jako třeba EET, že stát neumí vybírat daně a hlídat si to, aby lidi nepodváděli přes finančák. Tak vlastně tu povinnost přinese na ty podnikatele, aby oni se sami prostě nahlašovali. Takže to je tam problém přenášení těch odpovědností. A třetí věc je, že to je prostě popírá prostě svobodu vyjadřování, základní právo, co máme v listině práv a svobod. Prostě svobodu vyjadřování, že to je prostě cenzura a svoboda slova a tyhle ty věci. Jo. Takže na tyhle tři problémy se podíváme. Jediný, který tam fakt jakoby zůstane nakonec, jako platnej, dá se říct. Jako ve velkým, že je to přenášení těch odpovědností. Jo. Jo, jako něco jak si jmenete, protože to tam prostě je. Tímhle způsobem. U toho EET aspoň bylo to, že ten stát to trochu zaplatil těm podnikatelům, dal jim nějaký jakoby brachy těch 5000 nebo co, že si mohli odečíst z daní. A tak tím to trochu zahojil, taky to stejně bylo málo a tak, takže to tam taky se nevyřešilo. A tady to prostě jako zůstává, tohle prostě nevyvrátím, ten stát asi nemá, ale šanci, jak to jinak řešit, to je prostě princip regulací. No. Takže tak, to tam zůstává dále věc. Druhá věc je ta technická nerealizovatelnost, že to je prostě šílený. Jo. A na to, aby jsme tohle jakoby vyvrátili, tak máme tu úplně nejjednodušší věc, kterou by měl udělat každý, kdo si chce prostě jo, jakoby ověřovat fakta na internetu. Podívat se na ten originální zdroj, čili na ten návrh na řízení té Evropské komise. Takže to jsem udělal, našel jsem si tam kapitolu 2.4, proporcionalita. Proportionality. Kde je přesně, to začíná větou, že prostě tato celé nařízení klade nějaký povinnosti na ty poskytovatele hostingu. Jo. A tady prostě je, a tady teďka uvedeme, jak je to celý ošetřený, aby to nebylo tak jakoby drsný pro ně. Jo. Že tam jsou prostě, je tam vyjmenovaný, je tam popsaný to, jakým způsobem se to reálně řeší. A to je přesně to místo, kde selhal ten článek na Lupě.cz, protože to popsal prostě špatně. Jo. Proč oni zavádí tyhle ty podmínky? Jo? Cílem je, aby se opravdu dosáhlo, to tam je přímo napsaný achieve policy objectives, aby se dosáhlo těch cílů, co se to nařízení jakoby dává, jo? Což je taková jako logická věc. Ale kolikrát prostě ty zákony třeba česky obsahují věci, které prostě nějaký podmínky, které jsou jen sami pro sebe a vlastně reálně neprospívají tomu, co je jakoby duchem toho zákona. Že? Zároveň berou i ohledy na to, na právě na ty náklady, co mají ty firmy s tím. Na to, jak to zasahuje právě do těch práv, na tu svobodu projevu, na svobodu podnikání. A tak jo, že to tam přímo jmenujou, že ano, víme, že to je prostě něco proti tomu svobodě vyjadřování, tak to tady jdem řešit, jo. Tak ví to, na co si stěžoval ten kolega. Jo, dost tak. Jediné, co platí, je, že opravdu, když má ten nahlášený ten obsah, tak musíte do té hodiny smazat. Ale ten nahlášený obsah to neznamená, že nějaký Jouda prostě zorní dolní zavolá, hele, někdo tady propaguje terorismus. Ale musí to být na základě nějakého soudního rozhodnutí. Jo, že proběhne nějaký proces, který to vyhodnotí. A přijde a je to prostě oficiálně takhle vyhodnocený a pak dostanete teprve to echo a máte tuhle tu povinnost. Jo. Takže to se asi nebude stávat tak často, no, tak jako klidně. Jo. Takže je to, není to jen tak, ale je to prostě na základě nějakého procesu, že to fakt někdo ohodnotí, že to je prostě závadný a když to je fakt nějaká propagace terorismu, tak možná i v zájmu toho poskytovatele to fakt jako smazat nebo nechce asi propagovat terorismus. No. Takže to je tato ta podmínka. Pak je druhá věc to, že teda ty lidi to mají nějakým způsobem proaktivně řešit. Jo. Že mají přímo v nějaké opatření, ale přímo u těch opatření je napsaný, že ty opatření vlastně, že jsou jenom dobrovolný. Že ty firmy to mají přijmout jenom dobrovolně, zvážit to podle sebe a udělat to nějak appropriate, prostě jak je to vhodný, jak se jim to hodí, jo? Jak jsou schopní to vůbec řešit. Takhle to tam je přímo napsané, že takhle mají řešit ty proaktivní opatření. Jo? Je tam napsaný i vlastně důvod, proč to nařízení nemůže po nich to tak chtít drsně. Protože vlastně ten, kdo rozhoduje, co je propagace terorismu, tak nakonec nejsou ty hosting. Ty poskytovatelé hostingu. Takhle, když by oni měli tam dělat nějaký filtry, tak vlastně musí rozhodovat se propagace terorismu. Ale oni tohle jakoby dělat nemůžou, protože z toho zákona je, že to popisuje, že tohle definují ty určený úřady. Ty až mají jakoby tu odpovědnost to určit. Takže jakoby přenést tuhle odpovědnost ani nemůžou na ty poskytovatele, protože
to tak není. Ty to prostě učovat nebudou. Takže proto je divný po nich chtít nějaký striktní pravidla, takhle to tam je přímo jako obhájený, že jako hele, jak jsme hodní. Nadsázka. Takže ty proaktivní opatření jsou dobrovolný. A jediný, kdy jsou jakoby už vyžadovaný, jakoby obligatory, že jsou prostě už vyžádaný, je pouze v případě, že se prokazatelně tomu poskytovateli fakt stalo, že tam ten teroristický obsah byl, takže pokud tam byl, tak mu je prostě doporučeno, aby zavedl tyhle ty opatření a pak to kontroluje ten úřad. Ale je to jen v tomhletom případě, ale i v tomhletom případě je tam přímo napsaný, že zase, že to má být nějakým jakoby přiměřeným způsobem, jak to je v, jeho, v rámci jeho možností. A zároveň to, že tam se objevil ten teroristický obsah, který pak vede k tomu, že mají udělat nějaké opatření, tak to zase musí být obhajitelný ve smyslu toho těch protiteroristických zákonů a ve smyslu těch ostatních práv a tak. Že to prostě musí zase proběhnout nějakým procesem, který to fakt jakoby potvrdí, že jako jo. Takže zase, jak často se to bude dít. Vlastně z toho vyplývá, že to opravdu míří dost jakoby přesně to nařízení. Takže to jsou ty technické technický prvky tam, které jsou nějakým způsobem náročný, ale je to hodně obroušený, silně obroušený. Tak a třetí problém je ten s tou svobodou vyjadřování. Ale nebude nám to učet, semafor. Třetí věc je s tou svobodou vyjadřování. Že to prostě popírá jako lidským základních práv a svobod. A to zase ten kolega, on je prostě jako melodramatický. Že prostě to je základní svoboda a tohle to jakoby popírá tak. Tak jsem si to našel v té listině základních práv a svobod. Mám to tady někde. Jo, článek 17. Svoboda projevu. Svoboda projevu je zaručená, že nesmí být cenzura, že prostě si můžeš vyjadřovat, jak chceš. Ale je tam prostě článek 4, nebo nějaký odstavec 4, že to lze omezit zákonem, právě když ten zákon chce řešit nějakou ochranu a bezpečnost lidí, když chce hlídat i chránit jejich zdraví, ale i třeba mravnost, tak to zákonem lze omezit. A tohle je přesně to evropské nařízení, je ten zákon, který se pak tady aplikuje. Který to aplikuje právě proto, aby nás chránil vlastně před terorismem. Takže to je přesně, úplně to sedí na tu listinu základních práv a svobod, kdy je možný omezit tu svobodu toho projevu. Takže jakoby, může nám to vadit jakoby nějak, může nám to vadit nějak jakoby koncepčně, ale legálně je to prostě správně. A to je přesně ten moment, kdy teda se můžeme rozhodnout, jestli jako nám to vadí nebo nevadí z hlediska té svobody. A tam už to je prostě jenom o tom našem postoji. A můj postoj je, že akceptuju to, že kvůli ochraně před tím terorismem a šířením se nějakým způsobem ty práva prostě omezejí. Zvlášť když vidím, jak to je prostě napsaný, jak to je prostě konkretizovaný, jak jsou ty povinnosti na ty poskytovatele, jak jsou ošetřený, aby nebyly prostě tak drsný a tak. Takže v tu chvíli i tomu víc důvěřuju. Takže to se dostáváme vlastně k závěru, jo. To nařízení v téhle podobě, prostě tímhle způsobem já prostě podporuji, líbí se mi, jak je to udělaný. Je to napsaný fakt rozumně a líbí se mi, jak je to obhájený, jo. Já jsem prostě i z minulý práce jsem dořešil českou legislativu, český zákony. Ty vole, kéž by český zákony byly prostě psaný a dělaný tímhle tím způsobem, že tam někdo nad tím trochu přemýšlí, jo. Protože kolikrát ty český zákony píšou lidi, úředníci, který vůbec nemají s praxí prostě nic společného a napíšu tam totální hovadiny. A pak prostě ty organizace oborový nebo lobistický se snaží horem dolem, aby to aspoň trošku nějak umírnili, aby to vůbec bylo realizovatelné v praxi. Takže kéž by ty český zákony byly psaný tak, jak je tohleto navrhovaný evropský nařízení. Takže tak. Link na ten článek máte v popisku, je tam i odkaz na to celý znění toho nařízení té Evropské komise. Takže se na to můžete mrknout, napište mi do komentáře, co si o tom myslíte. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud jste u mě poprvé, tak se podívejte, co točím dál a můžete dát odběr. A to je teda opravdu vše. Uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kdy. A kdo ví o čem, já možná vím o čem. Já mám taky jako jeden nápad. Rád bych to natočil, protože by to bylo i do jedné zaprášené kategorie. Ale uvidíme. Uvidíme, kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak, čau.